bych se mohl najíst. Ty kuřata už začínají trochu slábnout. Ty moje zásoby kuřat. Co je to tady? Tady jsem byl. Tady je děura. Aha, mě došli. Takže mě dochází dřevo. Mě došlo. To není dobrý. To je dokonce špatný. Tak doufám, že to nikam nepovede. Sakra, to jsem nečekal, že mi dojde dřevo teda. Tak tady si takhle. Bych možná mohl ucpat tu vodu. No, jenže ona je to zrovna tahleta. No. Nechám to bejt. To je uhlí. Tady byl ještě někdo. Jo, zlato, to tam nechám, tady ve vodě, nebo nad vodou. Tak. Takže tady jsem byl. To ještě nějak, no, snad to poznám. Jedna cesta, druhá cesta. Tadleta nikam nevede. Tamhle je asi ten východ. To je zase něco nahoru. Sakra, to je složitý. Osm pochodní, sakra. Tamhle to ještě někam vede, sakra, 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 sakra. No, tak nejdřív to prohledám teda tady, no. Sice nevím jak, aha. Tak to je dobrý. Můžu to nechat takhle, nebo to bude vypadat jako, že jsem tam nebyl. Dám to takhle. Jo, teď to bude vypadat jako, že jsem tam byl. Tak, teď se podívám ještě tady. Někde byla ta chodba nějaká. Tady nahoru. Šest pochodní. No, hurá, nikam to nevede. Tak. Takže to by bylo. Teďka ještě prozkoumat vodu nahoře. To můžu střihnout tudy. Jestli jsem teda teďka nebyl právě tam. Že by to bylo ono. No, to bylo asi ono. Tak to už jsem prozkoumal všechno. Tamhle to mě tak štve, že tamhle vidím tmu. On je tam creeper. A přitom tam tma není. No nic. Jo, ale tady jsem někde viděl cestou. To označený, že tam tudy se mám vrátit. Nebo tam tudy, že jsem přišel. Asi radši vemu tohle. Protože u creepera člověk nikdy neví. Jak tam zajel. No, a radši tě tam nechám. Ještě by mi bouch do ksichtu. Tak, tady jsem to myslel. Tak. A teď zpátky. Tady je spawner, tady bude krafťák, který je mi na nic teďka. A tady jsem přišel tudy, mám takový blahej dojem. Aha, tak to byl špatný blahej dojem. Ne, byl dobrý. Akorát jsem to přešel. Tak. Ty schody mi nějak tady nevycházejí. No, stejně už sem nejspíš nepůjdu.
nahoru, nahoru, nahoru. Tak. Vyškrábal jsem se ven z díry. A tady je voda. Tu jsem ucpal já. Houby, ty k ničemu nepotřebuju. Polívku dělat nebudu, protože to je na prd. Nedá se stakovat. Zbývají po ní misky, takže to je takový nevýhodný. Akorát blokuje spoustu místa. Já už mám zase skoro zničený krumpáč, jsem si před chvíli vyráběl. Stejně už nemám dřevo. Jak je to možný? No, před chvílí. Tak, teďka ještě odsaď najít cestu ven. Počkat ten pohled. To odsaď to nebylo. Ne, to je asi jiná voda tohle. Aha. Tak to odsaď asi bylo. No. Jo, kudy teď? Tudy určitě ne. Je to zasypaný. A hele. A sakra. Jo, naštěstí je to slepý. Tak jsem ještě šoupnu. Že jsem tady byl. No, tady bych se mohl vykopat nahoru. Tam nějaká hlína. V jaký jsem výšce. Už jsem docela vysoko. 52. No, tak to už jsem skoro na břehu. No, nebo na tom. Na povrchu. Jo, tady jsem si dělal tu cestičku. Jsem to prozkoumával. Prozkoumal jsem to, mám dojem, že jo. Ale nevím, jestli všechno. Co je tohle to tady? Aha. Tady jsem nebyl. No, nevím, jestli se mi tam chce zrovna. Moc se mi tam nechce, ale... Jo. To je ta druhá spodní polovina. No, tam jsem nebyl. To asi bude slepý, což doufám teda, protože to jediný mě může zachránit, mám poslední louč. Sakra, jsou vodopády tady. No, tam už je povrch. Jo, je to slepý. Tak se mi zdá, že můžu říct, že jsem to kompletně prozkoumal. Byla to fuška. Ale vyplatilo se 10 diamantů. Je 10 diamantů. A já vylezu normálně pěšky. Aspoň to zkusím teda. Ježiši Maria, to je pomalý. No jo, už slyším ovce. No. Tamhle. No jo, jsem venku. Ó, to byla úspěšná výprava. Ještě jí není konec teda. Tak rovnou si tady nakopu. Tady ten strom, když tady takhle blbě roste. No, krumpáčem jasně. Z toho vyrobím krafťák, šoupnu sem, vyrobím tyčky, z tyček vyrobím, co jsem to chtěl vyrobit, něco jsem chtěl udělat, torčky, udělat sice můžu. Já moc. Asím ručně. Tak. Ale já jsem chtěl.
ještě mi zbydou, tady ty asi zahodím. No, můžu to nechat takhle, aspoň bude vidět, že jsem tam. Takhle to ještě osvítím a to bude znamenat, že jsem tam byl. Že je to vykostěný celý. Ostatně, to se pozná hned, když je vidět, že je to osvětlený, že jsem tam byl. No. Takže, 10 diamantů. Můžu asi se vydat domů. Ještě jsem si chtěl zkusit vyrobit kompas, jestli bude ukazovat na spawn nebo na postel. Myslím, že na spawn, což je blbý. Hele, teda ten meč už se mi taky rozseká brzo. No, já jdu někam. Někam na kraji. Tak, kde pak jsem? A hele, tamhle začíná ten... Tak to si jdu ještě na dřevo, abych opravil tu střechu. Tmavý les. Endermana jsem potkal. Škoda, že jsem ho nesejmul. Zdrhnul zbabilec. No jo, no jo, jo, jo. Je to ta cesta, kudy jsem přišel? Tam jsem naklofal tu, jo, jo, jo. Naklofal jsem tu... No, houbu. Je třeba tenhle z kopu. Ne, já jsem moc velký, něco. To je zase bříza ještě, fuj. Budu na to mít místo? Nebudu. Něco musím zahodit. Loďku. Nebo nůžky. Nůžky můžu zahodit. Jsou stejně zničený. Takhle. Takhle by to bylo lepší. Ale zajímalo by mě, proč doma mi neroste tenhle ten strom. Kolik pak jich mám? 25. No, ještě bych mohl tady počkat na nějakou sazenici další. By se mi hodilo. To mě zajímalo, jestli sekáním listí se ničí ta sekera. Ale asi ne. Jisto asi moc často ty sazenice nepadají. Aspoň jednu. Co to? Jabko. A hele, mám. Nemám místo. Loďka zahodit hotovo. A ještě to jabko si... No, mohl bych ho sežet. Ale nic. No. A hele, tam je další. Já tam nedošánu. A hele. Oni nějaký padají, no. Tamhle je to jabko. Pojď sem. Taky vysoko. Já ho ani neseberu, teď na něj nemám místo. Ale sežeru dvě kuřata, jdu. Tak. Takže musím se někudy vydat. Ale vajco. Jo, já jsem šel na ty krávy přece. Já nechci ještě domů. Tahle bažina. Tak kde pak jsou krávy? Že by byly i v tomhle hustém lese. Když jsou tady slepice, proč by nebyly krávy? Ale to je hezky čisto, žádná tráva.
ještě to risknu. Tady jsem byl, tady bude tady označená asi ta jeskyně, no. Jsem teďka přejeskyňovaný až moc. Co pak to vidím? Aha. Takže já bych potřeboval... šel někam dál. Kdybych si dovez domů dvě krávy, tak abych je tady všechny nevymlátil. Jsou docela blízko, no nevím, no. Teď bych musel postavit kolej až sem. Uvidíme. Je, já zase nemám místo, Sekeru už nebudu potřebovat. A poučí oko. Jo. Ne. Tady střelný prach jeden. Tak dej to sem. Tamhle ty tam nechám. Ať si tam vesele žijou. Jdu trošku dál. Třeba tamhle. Co to je? Růžová ovce? Co? Jen tak od přírody, jo. Nebo že bych ji tady obarvil někdy? Je to možný? Nějakou jsem obarvoval, ale jestli to bylo... To bylo na červeno. Ale to je nějaký kytkový ten... kopec. Jsem tam měl asi dojet loďkou a to přežiju ten kousek. Co to tady je za zahrádku? Dokonce tady vyhozený mák. No ale krávy nikde. Jen nějaký tunel. Já jsem si mohl udělat to postel, když tam byly ty ovce. To mě nenapadlo, ale tamhle taky. Pojď sem. Tak pojď sem ty. Já zase nemám místo. Já to je šutry. 64 šutrů, to je škoda, ne? Lopata se mi taky rozbije za chvíli, tak vyhodím lopatu. Už to zapadá. Enderman chodí vždycky. Takže mi je jedno, že se vyspím. Aspoň budu mít větší klid. Tak, takže takhle. Prkna. No proč? Tak já nemám místo a sbírám tady semínka. No tohle teď asi nechám. Já bych musel tahat sebou a to bych musel zase něco zahodit. Asi se na to vykašlu a jdu. Tak, nějaký stádo krav potřebuju. Jo, tohle bych mohl aspoň osvětlit. Bych to z dálky viděl.
asi taky nový prostředí, tady ten kytkový kopec. Konečně něco novýho. Tohle už známe. Ovce, ovce, ovce. Kolik mám? Kůží dvě, tady vidím vlastně rovnou. Nejdu nahoru zase zpátky. Asi jo. Najít sem přelez ten kopec. No, uvidíme. Je houba. To není ta rozkopaná. Ne. To je nějaká nová. Jo, tady je hezky čisto, to se mi líbí. No, tady už to začíná. Bordelů z těch bříz. Nebyl jsem tady před chvílí. Mám takový dojem, že jo? Ale to je přece blbost. Jít jsem plaval přes vodu, že bych to takhle krásně obešel. Ani živáčka. Kolik potřebuji kůží? Asi hodně. To asi bez množení krav nedám. Asi budu muset přivíst na vozejku nějaký krávy, už to vidím. No, teoreticky by to šlo, kdybych třeba se vypravil na loďce někam. Aha. Tak ještě jste tady. Tak. Potřebuji tři knížky na jednu tu knihovnu. To znamená tři kůže, že jo? Mám dojem. A knihoven potřebuji kolik? Tři. Já nevím, kolik tam mám. Tak přibližně a minimálně šest jich potřebuji. To znamená 18 kůží. Co to tady jsem vynechal? Hezky pohromadě tady byly, tak se mi to líbí. 10, ještě 8. Přibližně. Jenže jako táhnout krávy vozejkem. A nebo normálně na to obilí, nebo co to je? To je docela dlouhá zábava. Až bych řekl nuda. No, už jsem tady zase. Já jdu nějak nesystematicky. Abych tady nechodil za chvíli dokola. Takhle dojít na nějakou vodu, na nějaký moře, třeba takhle. Tady si sednout do lodi a objevit nějaký ještě 8 krav někde na břehu. To bude rychlejší, jsem potkával furt někde tamhle jsou třeba. Ale loďku si rozbít nepotřebuju. Co je? Prostě mi to skočí do toho. Nikdo neví proč. Tak. Pojď sem. Ježíš, tak já přijedu ke břehu. A pak se pojedu až kdo ví kam pro loďku. Na druhou stranu. To se mohl rovnou vystoupit tady v prostředku. Tady bude jedna kráva, no to říkám. Mi nedala ani kůži. A tamhle jsou dobrý. No, tady jich je.
Pojďte, pojďte. No hele. To je tady, kde jsem vylez. A tady byly hned krávy za mnou. Pořád tady chodím nějak divně dokola. Sebral jsem to všechno, jo. 19 kůží. Jo. Tak ještě si ho maličko. Najdu loďku. Jde tamhle na druhé straně, jak jsem říkal. Růžová ovce. A jedu domů. Sice nevím kudy. Tak, jak podle souřadnic, jo. Tenhle vypadá, že jedu správně. Ostrůček. Tam jsem byl, jak tak koukám, označený kravťákem. Vemu takhle přímo, než bych se tam někde batolil přes ty kopce. Protože stejně přesně nevím, kde jsem. Pořád nevím, jestli ten temný les je nalevo nebo napravo. Abych řekl, že je spíš nalevo. Tak co pak je tohleto? To je domov. No jo. Tamhle mám jednu loďku, tady budu mít druhou, jestli se mi neroseká, jakože určitě jo. No, snad zabrzdí. Tak, proč tady mám takhle tu vodu? No a tohle neroste a neroste a neroste. Možná tady není místo, no ale... A teď bych mohl něco konečně zazdít. Mám trochu hlíny. Třeba tohle. A nebo tady tu díru hned vedle baráku. No, jenže tady to je takový vchod. To je aspoň takhle. Tohle trošku zazdím. Jo, co ten kůň? Ten zůstal někde na polovině cesty, neaktivní. No, už jsem se že bych nedal jednu kostku blbě. No nic, takže honem domů. Žiju. Takže kolik jich potřebuju? 3, 6, 7. Možná ještě tamhle v rozích, nevím, jestli ty fungují taky. No každopádně si uklidím diamanty. Kde mám? Tady. 14 diamantů. To se mi líbí. Stapec, to už to vypálila, takže tam šoupnu další. Tak co tady máme dál? Vajíčka, uhlí, takhle, nějaký šutry doplním, ještě železnou rudu, zlato, ještě železo a ještě. Šutry můžu doplnit, nemůžu, jo. Tyhle si nechám u sebe, sazenice, to bych mohl zasadit někam, to zasadím, dřevo,
si nechám. Nevím, z kolika se to vyrábí. Sedla tam hodím. Tohle dám upíct. A ty šňůry. Šňůry. Kosti. Oči. Pazourek. No. Kůže. Že bych žádný neměl vůbec. Asi ne, všechny jsem sdělal. Tak jo, takže je tma. A tohle bych mohl vypnout konečně.